Byla. Ty se na mě nebude Ty se na mě to nebudeš poučovat, bude písmo. Ty se na mě nebudeš poučovat, bude písmo. Kámo, te oči měly, jak to chceme tak, to my ještě nevíme, normálně dáme fece, kdy to fede dá. Bang, dáme fece, kdy to fede dá. A tak neutíkej pocem, a tak neutíkej pocem, a tak neutíkej pocem. Normálně dáme fece, kdy to dá. Kevin, ještě my to neviděli. Nevoláme bojice. Chodíme ty celý, dáme feci. Kdy to fidi dá. Ahoj. Koudím a tady by zajíček. Šuk. Koudím. Chceme. Ahoj, mamo, co kde? Pokud. Celý. A tady by zajíček.